Strana 5, prázdný kruh, cvičení 5. Přečteme zadání. Přečti a vymaluj. Přečteme větu. Vymaluj tři zelené draky a dva modré draky. No, to znamená vzít si zelenou pastelku a budem vymalovávat. Jedna, dva, tři. Nyní modrou pastelku. A vymalujeme ty druhé draky, ty, co se smějí. Jedna, dva. Mám vymalováno. Vymaluji tři zelené draky a dva modré draky. Tři, dva. Mám hotovo. Takže nyní vy nepřetahovat a stejný počet.